jde první. Ty píčo. Dojede, to zkresluje. A to se provýšuje časem. Kdyby musel mít milovat schodku. To je, ať jak jde rychle, tak je těžkej. Co? Nevezme, pojď. Myslíš si, že to je lanovka? Nejhorší, že nemůžeš vládat ten směr. To mě hrozně vadí. Bitch, thank you. Thank you. Vypiš to? Vypneš to?